Vítejte ve studiu GKF a tímto bych vás chtěl uvítat na našem kanále. Na našem kanále se vyskytují videa, které jsou pocitově založená a hlavně, aby se vám líbila. Snažíme se, aby jsme vás uspokojili a o co nám vlastně jde? Nezáleží nám na tom, jaká je vaše barva pleti, jestli jste obezní nebo hubení, na vašem věku, ale hlavně na tom, jaký jste uvnitř. Každý máme svůj mysl, představivost a musíme ji využít na to, aby jsme něco dokázali. Tímto bych chtěl ukončit toto video a popřát vám hlavně hodně zdraví, štěstí do života. Já se s váma prozatím loučím a doufám, že se vám naše tvorba bude líbit.